Ahoj, já vás zdravím. Konečně u mýho dalšího vlogu. Dneska je pro mě hrozně speciální den, protože jedu do Havlíčkova Brodu, do tiskárny, kde se tiskne moje kuchařka a jedu se podívat na první nátisky. Takže jsem se rozhodla, že vás vezmu s sebou, ale než se tam vydáme, tak si jdeme zacvičit. Pak to tady máme. Dobré ráno. Dobré ráno. Takže na začátek vždycky začínáme břichem. Je to tak? Ano, abychom aktivovali střed těla, jeli všechno ve správném nastavení. Upřímně, tohle mě vždycky rozseká hned na začátku. Cože, tu 20 to radši sundej. Jinak jako upřímně, tady ten stroj fakt nemám ráda. Tak jaký to bylo? Jo, bylo to super, bylo to moc příjemný, že se mi to bavilo. A tak. Zadní noha. Tuhle opět si nenávidím. Koukněte se, jak ona prostě vždycky kouká, ne? Tak už máme hotovo. Já se jdu převlíknout. A jedeme do toho Brodu. Už jedem, já se tak strašně těším. Normálně jsem si tady ještě rozbalila takhle počítač, protože potřebuji poslat pozvánky na křest, aby se všichni mohli udělat včas. A ještě nám zbývá asi 3/4 hodinky, takže se nemůžu dočkat. Doprava teda nic moc, ale chtěla jsem vám říct o tom cvičení, že sice jsem tam umírala, ale prostě je to nejkrásnější pocit, protože Irina je jako trenérka totálně šikovná. Přijde mi, jako když prostě cvičím s doktorkou, protože ona zná úplně každý sval v těle a nikdy v životě, nebo nikdy za tu dobu, co spolu trénujeme, se mi vlastně nestalo, že by mě bolela jako nějaká kost, sval, něco, cokoliv. A třeba dřív se mi to stávalo, i když jsem chodila cvičit s trenérama, že prostě Iri je tak strašně vzdělaná, je to strašně znát. Takže jestli budete chodit do fitka, tak si opravdu dejte záležet na výběru dobrýho trenéra. Jsme tady, jsme v zasedečce a dala jsem si kafe, nebo to bych řekl. Jindu, já to. A my tady máme teďka takhle vytisklou kuchařku jenom na papírech a děláme úplně poslední kontrolu. A musím říct, že i tak jsme tam vlastně našli asi 10 nebo 15 chyb. Jako ne velkých, ale je dobrý, že jsme to mohli ještě zkontrolovat. Takže teď už jsme to finálně vyexportovali a za týden sem jedem na poslední schůzku. Tak už jedeme domů. Myslím si, že schůzka byla úspěšná, já jsem vlastně všechno hezky pochopila, na všechno jsem se zeptala, sice jsem vypadala se jako úplnej debil, ale říkala jsem, že při druhém dílu už to bude mnohem lepší. Šála jsem si konečně na papír, který jsem vybrala, takže všechno je úplně úžasný, skvělý. A v pondělí nás teda čeká ještě jedna schůzka, no a pak už prostě se spustí akce. Takže jsem z toho strašně nervózní a teďka ještě, když se na to vzpomenu, jak mi to prostě ukázali, tak se mi chce strašně brečet prostě. Myslím si, že až přijedu domů, tak to na mě teprve přijde a spustím jako velký pláč po tom všem stresu, co jsem s tím měla. Ale prostě je to fakt krásný pocit, fakt nepopsatelný, jako strašně moc jsem si to užila.